Dobrý den, já vás vítám u poslední lekce kurzu o tom, jak si vytvořit jednoduše prezentaci s fotografií. Minule jsme si náš klip dozvučili a zbývá nám poslední krok, a to je vyexportovat projekt do videosouboru. Takže, pojďme na to. Zde v tom horním meníčku si překlikneme na export videa. Tak, a zde máme možnost na výběr formátu. Defaultně vám tam budete mít AVI, to také zřejmě použijeme. Nebudeme si povídat o všech formátech, je to zbytečný, ale pár jich zmíníme, tady si můžete třeba natočit nebo vyexportovat do kompatibilního formátu s iPodem. Zde máme třeba video pro PlayStation, Windows Media, 3G se hodí pro mobily. Tak, my ovšem budeme pracovat pravděpodobně s tím AVI, je to nejstandardnější a podporuje to víceméně úplně všechno. Tak, jsou tady dvě možnosti ještě. My to buď můžeme teda udělat do AVI, anebo překlikneme na web a máme možnost video přímo připravit pro Yahoo nebo YouTube. Zde potom máme možnost výběru kvality, u této varianty ne. Zde potom vidíme, jaká bude výsledná velikost videa a kolik máme volného prostoru na našem disku. Zde máme podrobné nastavení, rozlišení, snímkování a zvuk. A pokud jsme spokojeni, tak dáme vytvořit. My si to všem uděláme, jak jsem říkal, do počítače, můžeme s tím potom dále pracovat, na ten YouTube si to můžeme nahrát taky, případně ještě upravit. Takže vybereme AVI. Zde máme ještě nějaké detailnější nastavení. Tady víceméně opravdu nemusíme měnit vůbec nic. Leda, že bychom chtěli třeba vynechat zvuk. A tak dále. Máme možnost, protože konvertování v tohoto ne, ale když máte nějaký větší projekt s videí a tedy, může trvat i několik hodin. Takže máme možnost zde rovnou si zaškrtnout, že třeba po dokončení se vypne počítač. Zde máme jenom upozornění. Tak, to je víceméně všechno, tady není nic k mění, takže nic tady neměňte. No a jakmile jsme spokojení, dáme vytvořit soubor. Jen si určíme, kde ten soubor bude, jak se bude jmenovat. Já to mám nastavený na plochu, bude se jmenovat kurz. Dám OK a už nám probíhá vytváření. Ono se to mezi tím i přehrává. Takže vidíme zhruba, v jaké je to fázi. Tak, my máme hotovo. Jelikož tenhle projekt byl opravdu kratičký z obrázků, tak je to hotový hned. Jdeme to zkontrolovat. Tak, podíváme se, jak jsme to nahráli. Takže, já už jsem si ho tady otevřel a pustíme si to. Slunečko zachodí. Tak vidíme, že je to krásně plynulý. Všechno se nám hezky skonvertovalo. Je to hezký. A už bude večer, chvála Pánu Bohu. Slunečko zachodí. Potom u nějakých pokročilejších nástrojů, jako třeba originál Pinnacle nebo velmi dobrý nástroj je třeba Adobe Premiere, tak tam máte možnost ještě přidání dalších efektů, jo? Že si tam můžete přidat, že ten obrázek se vám třeba zvětšuje, přijíždí na vás, nebo jakoby vyzoomuje, nebo se roztřese jakoby do starého filmu a je tam toho víc. To už pak samozřejmě záleží na tom, kolik času tomu chcete věnovat a kolik do toho případně investovat. Já si myslím, že úplný základ máte, můžete si udělat krásný videa z vašich rodinných fotek, můžete udělat někomu radost, nebo si jenom zaarchivovat v digitální podobě
třeba nějaké svoje filmy s vašimi dětmi nebo s vaší rodinou, různé oslavy a tak dále. Já vám děkuju za zhlédnutí, doufám, že tenhle kurz byl užitečný a klidně mi pošlete nějaký videjka, rád se podívám na vaší práci. Hezký den a zase někdy příště.